tam pro jednoho ruského člověka, malíře, který je asi 86-84, bydlí v Praze, pan Pivovarov. Měl loni výstavu, no předloni výstavu v Domě umění v Brně a dělal si mu tam tři sochy, takový vlastně, který on kreslí, tak to dal do nějakých návrhů, takže děláme teďka sochy. Toto je třeba hlava a bude to mít všechno, je to všechno barevný, hodně barevný. Červený, modrý. Toto jsou třeba nějaký sukně, tady to budou ještě ty hlavy, nohy a všechno možné, co tam ještě, to mám ještě v té vedlejší dílně. Takže tom právě musím udělat do konce prosince 15 nebo 16 těch soch. Takže to je docela záběr. Co je lehčí a těžší, ale prostě jak mě to vyhovuje. Tady se dá dělat vlastně celé léto, protože tady světlo pěkný. Tady toto bude model Jiříka z Poděbrad. Ten by měl přijít na zámek tady do Kunštátu. Tak to se těším, až se to odsouhlasí a začne plynout termín, kdy se to má dodělat. Jo, tady je vlastně kovárna s bucharem. Ano, takže za červenec jsem nachodil 6 km a najezdil jsem 1800 km. Takže takový já jsem sportovec. Ale to přecházím tady z jedné dílny z kovárny, tady do zámečnické, kde se to dává dohromady. A pak ty drobné věci se odnáší do další dílny na vrch a tam už se kompletuje třeba ty nerezové složky a dobrušuje se sklo a takový jemnější práce. Má výšku kolem 2,5 metru. Až je to tady třeba takový kornout plechový, který mě nikdo nestočí na nějaké mašině, tak já to všechno vyklepávám vlastně ručně. Takže toto jsou podstavce, které budou potom na trávníku nebo na dlažbě. Z tohohle tady je, toto je krk, tady je nějaká ruka, toto je tělo, tady už jsou svařené nohy. A je to spíš takových konstrukčních materiálů jenom. Takový moderní, hodně moderní sochy, který vlastně ten pan Pivovarov, ten má 86 nebo 84 roku. A asi je docela úspěšný malíř. Zamést, uklidit. Tady tohle třeba si dělá na tom bucharu. Z takového materiálu, z nerezového, se to musí vykovat do tenkého a v rukách to nepřipadá v úvahu. Tady je vidět ta jednička, nebo R-ko vlastně je to, R-ko. To je dělaný vevnitř v tom skle laserem. Takový ten vír, já jsem jako situaci, ve které jsme a ve které vír života, tak to bude, nebude nejmenší průměr a na to, že to bude rozšířovat.
takže by tady mělo být zhruba 250 lidí. A když jich bude málo, tak se přidělají další. Tak někdy člověk má takový pocity i v noci, když spí, že musí něco dělat a má nějaký náhodou dobrý sen, tak už teďka to zvládnu vylézt i z postele a třeba hodinu si něco kreslit a zaznamenávat nějaké myšlenky a pak ráno člověk je překvapený, co vůbec nakreslí a vymyslí za věty. Za chytrosti. No a pak se s tím nápadem člověk v hlavě pere potom nějaký čas, než dělá model, třeba do sádry nebo do keramiky. A pak se vezme dělají se z toho střihy, podle potřeby teda střihy, nebo se to rovnou zvětšuje. Takže je to poměrně složitá cesta k cíli, ale asi bych zatím neměnil. Ty pláty plechu, který jsem si vykovat a dát dohromady. A tady ten kamzík měl 2 metry na výšku. Aha. Ale z kovu? Z toho znerezu, všechno znerezu. Svatýho Václava ležícího. Chtěl jsem to, nabídl jsem to Tišnovu, protože jsem tam bydlel a je tam na to vhodné místo. A radní zatím se k tomu nějak nevyslovili, divili se, proč leží. A já jsem říkal, toto je ale pracovní plášť. A svatý Václav, když byl mladý, tak byl docela pracovitý a dělal na vinohradech. A tam zrovna by to bylo na vrchu, co se tam teďka revitalizovala, taková zahrada u kostela, které, ten kostel je taky zasvěcený svatému Václavovi. A tam by se krásně ten svatý Václav vyjímal. A udělal jsem ho proto, že tam takhle se dívá do boku, že by vlastně viděl celou tu zahradu pod sebou a celý Tišnov. Protože je to na kopci. No tak zatím jsem neuspěl. Tak svatý Václav tady pozoruje mě. A tady to mám udělané to šedý proto, abych se v tom nestratil. Protože toto je vlastně, tady to mám pomocný takový kotvičky. A to když odělám, tak vlastně vím, že toto je jedna součást toho celého chumlíčku. A můžu přidávat. Tady, že je místo, takže můžu přidávat odsuť k tomu, nebo odsuť sem. Že potom, když toto se staví, že to nebude si navzájem zavazet. Takže to jsem si říkal, že bych to tady... Tady to je taková barva, která se potom jenom očistí. Nebude tam držet. To je rohatina. Klepávat ty různé tvary. Je to z tvrdého dřeva, je to z hrušky udělaný. A teďka, když se to dá dohromady, tak zjistíte, že to tady, tam někde stačí 3 mm a tady vám to už se rozhodí o 2 cm. Takže teďka se to musí vlastně každý ten dát dohromady jeden kus, který je přesně tak, jak potřebuju. A podle toho jednoho všechny srovnat na milimetr. Aby to potom drželo, aby to prostě šlo nějak srovnat. Tak to tady mám takový přípravek, do kterého si to dám a v tom se to bude všechno zkoušet. Teďka se k tomu jako chtěl bych vrátit zase, protože jako vystavovat, když člověk vidí, jak lidi kolem chodí a přemýšlí, jak se to udělá, jak se to mohlo udělat a vůbec o příběhu toho, té plastiky nebo té sochy, tak jsem si říkal, že je dobrý s těma lidima o tom vykládat si. A zase přitom člověk ho napadl další věci.
No, tak ty komentované prohlídky mají něco do sebe. Chcete podržet takhle nějak? Jo. Já si udělám takhle záběr. Toto je model vlastně velryby, hlavy keporkaka, který vykoukl z toho oceánu, pod hladinu. Toto jsou tanečnice, které byly v takové výšce asi. Měli teda na vrchu měli ještě takovou kulatou skleněnou hlavu. A to potom v interiéru dělalo jako dělící stěnu mezi kuchyní a... To bude potom 1,80 m vysoký. Zdeněk Lindovský si kolikrát stěžoval, že ty keramické sochy nemůže udělat třeba šikmo, jo? Že se to neunese, že by se to ulomilo, že to je nebezpečné. Tak jsem ho přesvědčil, že uděláme jeden na zkoušku větší sochu, která bude šikmo z nerezu, že to vydrží 100% a může potom vymýšlet i jiný, téměř úplně šikmý, jo? Že jak ve vzduchu, letící, nebo co prostě vymyslí, že z toho nerezu se to dá udělat. Protože je to dutý, ta socha je lehká a pokud na to člověk nepoužije nějaký donucovací prostředky, jak dubový kladiva nebo něco, tak je nezničitelná. A může být venku, v létě, v zimě, nebude jí vadit nic. Stačí lehká jenom po zimě to opláchnout vodou a to je celá údržba.